Ahoj, a dneska se podíváme, jak je to s maskama s označením Comfort Plus, protože se jedná o masky s vyměnitelnou vnitřní vložkou, která se dá jednoduše vyndat a vyprat. Masky jsou mezi sebou k nerozeznání na první pohled, ale pokud je otočíme, tak uvidíte, že vnitřní vložka u té masky Comfort Plus se dá jednoduše na suchý zipy odendat, celá se dá vyndat a třeba vy po tréninku vyprat. Tyto masky vlastně doporučujem všem, kteří mají třeba problémy s pletí nebo prostě chtějí mít ten komfort, tu čistotu na denní bázi. A samozřejmě i tím používáním se třeba ta maska ochodí a pak lze koupit jenom tu vnitřní vložku, kterou vyměníme. Na druhou stranu musím říct, že oproti té klasické masce je dobrý se třeba vyzkoušet oba dva typy, protože se stává, že někomu naopak sedí líp ta bez vyndavacího vnitřku, protože ta s tím vyndavacím označením Comfort Plus má tam toho materiálu doopravdy hodně. Takže když si vezmeme třeba masku velikosti L v obou typů, tak ta vždycky bude menší, ta, co má tu vyndavací vložku, co se týče obvodu hlavy, protože je tam toho doopravdy materiálu víc, ale ten molitán se krásně uspůsobí během používání té masky, takže vlastně pokud budete vybírat masku, tak úplně co první, než bych zvážil, jestli s vyndavací nebo nevyndavací, tak bych zvážil, jak to sedí na hlavě a jak se v tom cítíme, protože každý se trošku cítí v něčem jiném. Já osobně používám s vyndavacím a beru to, řekněme, třeba tak jednou za 2 až 3 měsíce a úplně bohatě mi to stačí.